Čau lidičky, takže vás zase, ježiš, co to tady letělo něco, nějaký útok tady na mě. Zdravíme vás. Zase od rybníka. Zase od rybníka, jo. Žáby teda furt ještě spinkají asi, nebo... Rozklákáme no, jsou přehrátý. A dneska pro vás máme téma škatulkování. Ano. Tak nechceš ještě k těm krabičkám něco říct? Nějaký zážitek ze včerejška třeba? Zážitek ze včerejška. Uh-huh. Tak máme tady zážitek ze včerejška, jo. Ano. Je tady... hospoda nebo restaurace, kde měli poprvé včera otevřeno, že jo. A my jsme se šli podívat, šli jsme na pivo, nebo já jsem šla na pivo, Soňa pivo nepije, ale šli jsme se tam podívat a přišli jsme vlastně do společnosti, ano. Že jo, lidí, který tady vůbec neznáme. A náhodou nás teda byli jsme pozvaní jako ke stolu, viď? Mezi... Bylo to příjemné? Ano. Mezi partu lidí. A my jsme pochválení dokonce ještě. Ano. A vlastně jsme si povídali, že jo? Mm-hmm. A přišlo na téma. Ano, téma práce třeba. Ano. A zjistili jsme, že vlastně slečna jedna, že jo, ta tam s náma měla teda dost veliký problém. I se Soňou kvůli škole. A ona, ale. Ano, takže jsme vlastně zjistili, že vás okamžitě ty lidi dají do nějaký škatulky, krabičky a co? A vy vlastně z té krabičky nemůžete ven. Uh-huh. A já bych to možná ani ne, ten svůj příběh, já bych řekla, že tady bychom možná asi zmínili toho našeho Pavla, kde to asi bylo tak nějak nejmarkantnější, kdy je to člověk, který má opravdu neuvěřitelný přehled o historii vůbec tady tohohle toho okolí. Ví spoustu věcí o Keltech, kde se co našlo z archeologických výzkumů, kde se co vykopalo, kde je jaký kopec, kde prostě původně byly kultury starší, než byla keltská kultura. Takže skutečně neuvěřitelný přehled, dokonce má přehled i co se týká těch nálezů, to znamená ví, jakou barvu mají střepy, které jsou z keltské kultury, jakou barvu mají střepy, které jsou starší. Takže opravdu neuvěřitelný přehled a v téhleté vesnici působí spíš jako divný člověk, možná bych řekla slovo blázen. Ano, místný, to teda ano. Někdo, kdo má okolečko míň. Uhum, to řekli, ano. Ano, takhle to doslova vyznělo. No, a Míla, protože je beran, tak samozřejmě měla velkou asi potřebu. Asi nejde o to, jestli jsem beran, ale ten člověk je hodnej, milej, je to pravda? Pracovitý. Odvádí skvělou práci. Ano, a měla jsem potřebu se ho akorát zastat. No, ale to samozřejmě vyvolalo zpětnou reakci. Ale teď se vrátíme k tomuhle tomu, takže tahle ta vesnice má prostě svoji krabičku. A tenhle ten člověk tady v téhleté krabičce je krajně nedoceněný. A teď přišly nějaký dvě holky, které tady staví chrám a možná taky trochu praštěný tím, co děláme. A tak nějak jsme si úplně úžasně s ním sedli, protože najednou my jsme ty krabičky neměli a my je nemáme. A když jsme zrovna tam byli, tak tam jeden pán něco v tomhletom směru poznamenal a já tak, jak jsem opravdu velmi klidný člověk, si myslím, a já vždycky jako ty vášně klidním a podobně, tak v té chvíli jsem tak nějak dala najevo svůj názor, že prostě tyhleto škatulkování opravdu nemám ráda a nesnáším, protože na základě nějakého škatulkování my máme potřebu ukázat, kdo je výš a kdo je níž a my už jsme se o tom bavili. A mně se jednou stalo, že jako kozoroh jsem měla taky vždycky všechno krásně poskládaný, jo? To je potvora, to je mrcha, tahle to je hodný člověk, toho můžu požádat o pomoc, tohle ne, a měla jsem to krásně v těch krásných škatulkách a krabičkách. A jak jsem prostě, jak ten život se mnou smíkal, kam se mnou smíkal, tak najednou přišla taková zvláštní chvíle a byl to pocit, byla to chvilka a najednou jakoby ta božská prozřetelnost přišla a ty krabičky mi normálně všechny hodila dolů a žádná krabička neexistovala. A mě to vyděsilo. Jo, protože máte potřebu prostě to mít všechno zařazený, máte potřebu to nějak klasifikovat, máte potřebu se v tom vyznat. A když je to v těch krabičkách, je to taková bezpečná jistota. Vyděsilo mě to a rychle jsem ty krabičky zase vracela zpátky, abych se tam měla o co opřít. A pak jsem nad tím pocitem přemýšlela, zjistila jsem, že ono je fajn být bez těch krabiček. Protože když nemáte ty krabičky, tak ty lidi můžete brát takový, jaký jsou. A prosím vás, i kdybyste si tu krabičku udělali, tak ten člověk je ve vývinu, on se vyvíjí. To znamená, že i kdyby na začátku byl v krabičce, já nevím, protivný, nesnáším ho,
tak to za půl roku už vůbec nemusí být tenhle ten člověk. On na sobě může udělat takovou práci, že prostě z té krabičky, už do té krabičky dávno nepatří, ale vy už nemáte čas ho přiřadit někam jinam. Pro vás je pořád zařazený v té krabičce. A já bych tady řekla ještě jednu věc, a to jsem vysvětlovala svému šéfovi, když jsem za ním šla na pohovor. On teda mě poslouchal, myslím si, že mě i vnímal, co jsem mu chtěla říct. A říkala jsem mu, že byl ezoterik, který uměl něco, co nikdo neuměl. Za lžičku a opravdu z toho udělal mašličku. Prostě to zavázal, udělal tam suk na lžičce. No a předváděl to normálně, ukazoval to. A teď přišel do společnosti těch vědců, kde to měl předvíst. A bylo tam asi 5 vědců, teď on vzal tu žičku a jemu se nepodařilo to, co běžně předváděl, udělat. Protože tyhle ty lidi měli svou krabičku. A tou krabičkou bylo, to není možný. On podvádí, to je nějaký hoštafer. Takže na něj vysílali ty svoje krabičky a tenhle ten člověk, který normálně běžně dělal to, co dělal, v té chvíli to udělat nemohl. Čili jinak to řeknu, když vás někdo dá do krabičky, tak nejenom, že on jakoby má svoji krabičku, ale i vás to limituje. Vám to nedovolí, abyste byli samo sebou. No a jak z té krabičky ven teda? Promluvit se s tím člověkem, to je jedna možnost. Uh-huh. A když to nepomůže, jakože to většinou nepomůže, musíte změnit práci nebo musíte změnit to místo, kde jste. Ale upozorňuji na jednu důležitou věc. Je potřeba, abyste to měli karmicky zpracovaný a nemůžete utíkat. Můžete odejít, ale nesmíte utíct. Utíct znamená, já nevím, co s příkladem, já chci nový příklad, tohleto řešit nebudu. Takže jestliže z toho uteču, z té zkoušky, přijde mi to znova. Jestliže to vyřeším a řeknu si, těm lidem se postavím, dokážu říct, ale tohle není pravda. Já prostě nemám limity téhleté krabičky, já jsem někdo jiný a dokážu to, pak můžu odejít. Takže ještě zvažte, jestli budete utíkat nebo odcházet. Doporučuji odcházet. Takže to jsou krabičky v našem životě. Zkuste ty lidi nekrabičkovat, neškatulkovat, nemít takovýto, ta je úplně hloupá, protože ta je chytrá, protože má tu vysokou školu a má ten papír. To mě napad teďko, že ti do toho skočím, tak mě zrovna napad tady jeden příklad, protože máme tady, nebo já mám kamaráda, kterýho jsem seznámila i se Soňou. Byl nám tady pomoct s něčím, ano. A my jsme si tak hezky povídali, jo? A povídali jsme si o vztazích. O vztazích, přesně. A Míla dávala takový hezký příklad na ty vztahy. Ano, a s tím, že nechci Trabanta, ale čekám na Ferrari. Ano, to je ten příklad. Ano, a počkám. A on to vůbec nemohl pochopit. Ano. Řek mi, proč by měl mít Ferrari v salonu, když může mít Trabanta v garáži. Takhle on to takhle pochopil. A já bych to ještě teda řekla jinak. On to teda ještě úplně nepochopil a ukázal nám ty krabičky a my jsme se vyděšeni na ty jeho krabičky podívali, protože říkal, že Míla v té práci, kde pracuje, se nemůže seznámit s ředitelem, protože ona není v pozici, jakoby, samozřejmě ona není ředitel. Že by ředitel. Si mě vůbec všimnul. Ano. To znamená ředitel, krabička nahoře, ano. Pak jsou nějaký krabičky a mezi těma někde krabičkama dole je Míla. Ano. A teď my jsme se na něj podívali, proč by si ředitel nemohl všimnout někoho, kdo je u vozovky jeho zaměstnancem, že tomu nerozumíme. A on nám vysvětlil, že je možný, aby jsme se s ním, nebo aby se s ním Míla seznámila někde mimo práci, protože ano, na kafi v restauraci, že tam by neviděl, by šlo, protože že tam jsem by mohla být krabičky. Za krabičku žena, ale nemůže se s ní seznámit tam, kde je za krabičku zaměstnanec nebo podřízený, abych to řekla teda správně. A on má krabičku nejvejš. Ano, a on má krabičku nejvejš. Takže to byl třeba krásný příklad toho, že prostě ty lidi opravdu v těch krabičkách myslí, a chovají. To znamená, ten stejný člověk, se kterým se nemůže seznámit v práci, protože tam má krabičku, tak se s ním může seznámit ve společnosti, protože v té společnosti ona jako ženská může, ano, může fungovat. Tak mě to teda nedává smysl, co tobě? Nám to nedávalo vůbec smysl, že jo? Takže nekrabičkujte, jo? Nekrabičkujte, berte ty lidi takový, jaký jsou. Lidi si jednak se lidi vyvíjí a jinak opravdu nemůžete z krabičky, jestli jedna je sekretářka, druhá je sekretářka ředitele a tam to je jenom nějaká provozní, tak z takovýchhle krabiček, co z toho jako dokáže vypovědět o člověku, já teda opravdu netuším.
Spíš bych asi chtěla vědět o tom člověku, jestli když si s ním půjdu sednout, jestli s ním je sranda, jestli mě rozesměje, jo. Jestli dokážu být taky, jakoby... Tak ty lidi to tak mají, ne? Nemyslíš? Že si někdo koukne a je, tam má pěkný auto, no tak s tím bych na to kafe šla. Je, ten nemá, no tak ten jezdí v nějakém starém vraku, no co bych s ním chodila? Tohle už je další téma, aby to video nebylo příliš dlouhý, ale myslím si, že já bych tady řekla jeden příklad a to byla moje neteř, která mě říkala, že má kamaráda, který má jakoby přítele, protože on byl gay, který mu dával dárky a jí se to samozřejmě líbilo. A ona říká, tak já bych chtěla taky nějakého takového staršího pána, který by mě teda kupoval dárky za to, že s ním budu. A já jsem se na ní podívala a říkám, ani si to nepřitahuj k sobě, tohle to prostě nedáš. Ne, já bych to opravdu dala, věř mi to, já bych to dala, kdybych měla ty dárky a on by mi kupoval ty dárky. Já říkám, věř mi, že to nedáš. No ale tak když něco chcete, ten vesmír je opravdu velmi moudrý a on vám to pošle. Takže ona ten vesmír to opravdu poslal. A když jsem ji viděla, myslím, že zase léto za rok, tak říkám... Skáče, jak když jsou to velryby v tom rybníku. Jo, ale jsou to kapři. Tak jí říkám, tak co, jak to dopadlo? A ona říká, já jsem nemohla, já jsem to fakt nedala. Takže já se přiznám, že asi nemůžu tak nějak odsoudit nebo tak nějak posoudit lidi, kteří to dokážou podle těch indicí finančních, protože mě zajímá ten člověk, než že by mě zajímalo, jestli má takový auto nebo makový. Ale jsou lidi, kteří prostě takhle nějak klasifikují a zase krabičkujou, jo, podle, to jsou zase druhý krabiček. Mohli bychom si to nechat do dalšího videa, co říkáš, Soni, protože to je téma asi na další dobu. A chtěl by to nějaký záběr, takže nekrabičkujte. Takže nekrabičkujte. Mějte se fajn a budeme se na vás zase těšit. Pa, pa. Ahoj.